Vlasto, přeji dobrý den. Dobrý den. A ptám se tě, po jaké době jste obnovili srazy rogálistů ve Chvojenci? No tak vzhledem k tomu, že byl ten covid, tak to 2 roky tady nebylo. Snažili jsme se obvolat několik pilotů, aby přiletěli, ovšem ta situace byla velmi vážná, takže se nedalo nic dělat. Tak jsme teďka po těch 2 letech vlastně, to je první sled ultralightu, který tady je ve Chvojenci. Dobře. Jedná se o 7. ročník, bych řekl, jo, 7. A byli jsme rádi, že jsme to takhle dali dohromady. No. Teď mě řekni, jak to bude dál pokračovat, jestli máš síly a dostatek času na to, abys pokračoval v těchto sletech. Vždycky, když, řeknu ti to tak, vždycky, když ten chaos, ten hrozný chaos, co to dá práce předtím, než se to všechno sežene, než se seženou povolení, než se sežene nějaký ten sponzorský dát, protože to nejde utáhnout. A nakonec jsem zůstal sám vlastně na to, všechno sháním sám, takže chtěl bych to příští rok zase obnovit, ale nebudu už dělat prakticky ty ukázky, protože to je, já to sám neutáhnu a ty ukázky bojové a takový ty, to už asi nebude. No ale chtěl bych dál pokračovat tom, co jsme začali. Bylo to hodně práce a ještě říkám, když se nic dělat nebude, tak nic nebude. My máme takovou tu výsostný postavení vzhledem k tomu, že ať si vemeš Holice, tam nic není, je tam letiště, vem si, kde jaký tady letiště žádný není. A my máme letiště, Chvojenec má letiště svoje, které je notabene schválený asociace, takže tak. A co s nějakým nástupnickým? Kluk je těsně před doděláním zkoušek pilotních, chtěl bych, aby pokračoval. Tenhle ten prostor je Broni Kašparovýho, tak ten svýho zetě, ten taky lítá, že jo. Tak já si myslím, že je velká naděje, že to bude pokračovat dál. Dobře, a jak ty, ještě si zaletíš nahoru? A jo, já, když to jde, a když můžu, když bolí mě kosti, a když nemám, tak mě lidi teďka, čím víc jsem starší, tím mám víc práce doma v zimě. Ale říkám, jo, když to jde, tak jsem v tě. Vlasto, já jako rodák z Chvojence se dost často účastňuji v některých akcích. Mě celkem mrzí, že ty občané Chvojence jsou na některé akce apatičtí, že nechodí, že je to nezajímá. Nezměnil se Chvojenec trošku vůbec nějak? Nezměnil se. Ona... Rozumíš, ty koho nemůžeš nutit, že? A když připravíš nějakou akci, tak musíš to dělat v takovém kontextu, aby ty lidi měli zájem o to, aby přišli, aby měli co jíst, co pít, že jo? Aby měli zázemí, aby se jim líbila třeba hudba, kterou tady provozujeme, že jo? Teďka tady hrajou 2 kapely, jedna je moje, jedna je teďka Veterán Band. No a tak, aby se něčím podchytil, že jo, a nikoho nutit nemůžeš, že jo. Ono taky hodně udělal ten covid, lidi byli zvyklí jako být zavřený, nikam nevytahovat paty, každý se bál, že něco chytne nebo něco, stejně to chytne. Se nedá nic dělat, každý to chytne, prostě si tím musí projít, akorát to nesmí být najednou, že jo. Ten virus tady s náma bude, ale jak říkám, ty děti byli zavřeny, neměli kam lidi, ty lidi je nikam nepustili, že jo. No tak teď pomalu se to musí zase dál rozvíjet a já nevím. My v tomhle budeme pokračovat, budeme dělat tady ukončení roku a chtěl bych pokračovat v těch sletech nadál, dokud to bude, no. Vítáme Chvojenci, odkud jsi přiletěl? Z Trutnova. Trutnova, dobře. Letiště Trutnova. A můžeš mi povědět něco o této mašince? No tak je to motor Suzuka, dává se to do automobilu Swift, baleno. Je to 16 obsah, 1600 kubických centimetrů a výkon to má cirka
100 koní. Starter tam je točí na druhou stranu než běžný startery, protože to je otočený. Alternátor je použitý ze stejného typu, protože není velký, takže se tam hodí. Karburátor Žigul 1600, reduktor 1:2, řemen s příčnýma drážkama, spotřeba 8 až 10 litrů, vrtule 2-metrová, výrobek Wollner, má to nádrž na 60 litrů, tadyhle. Je to ukrajinská vrtule Enerprop, je to nějaká novinka na trhu, aspoň podle chlapů, co už to v republice mají, tvrdili, že je to až o třetinu větší výkon, což není pravda, protože praxe to prověří. A jinak jako je to standardní vrtule, tak jak jsme mývali předtím, akorát je tvarově jakoby jiná, nevidím v tom žádný změny ani vylepšení. Ještě jsi tady mluvil o tomhle křídlu. Je máš nějaký nový a jaký v tom je rozdíl všechno? To je otázka. To každý vlastně si musí podle chuti a to, co mu vyhovuje, protože tady kluci vedle používají francouzský křídla, já ho měl a neviděl jsem v tom přínos. Řekl bych, že tohle, protože s tím lítám, řekněme 15 let, je momentálně jedno z nejdostupnějších křídel a nejsolidnějších na letové vlastnosti. Nemusím lítat 150 v hodině, stačí nám 80-90, umí to řekněme 120, ale je to na pohodu, na lítání, kochání se, jsme takový motorkáři. Dáš si obídek a pak musíme zaplatit. Pak koupíme cukrovou vatu. Jste pan kameraman? Papa. Papa. Te mluví, no ale rozumí. No takhle. Ona ještě ale nemluví. Ale ona se začala ňam ňam. Jako jo, ne, už si už babáš, už jako trošku. Volí. To zrovna natočil. To už je, že je tak hubená a malá. Takhle tam jste. Přeji krásný den, vítám ve Chvojenci, ptám se, odkud jste přiletěli. Tak já jsem tady z Hubilesa, je to zhruba kolik, 15 kilometrů. O letadle. Takže o letadle, je to Skyboy, je to česká výroba, bohužel si všechny, nebo 90% se jich poslala do Ameriky, tady lítají asi jenom 4 kusy. To je dvojsedadlový. A cestovka kolem těch, já nevím, 130, 140 a jako lítá to docela dobře. Ahoj, zdravím všechny ve Chvojenci. Jsme rádi, že to tady každý rok pořádáte. Je tady nádherně, když to počasí letos není úplně ideální, ale přesto jsme přiletěli. Vy se ptáte odkud, zase pro změnu z Hubilesa. Je to malý letišťátko mezi ATZ Hradec a ATZ Jaroměř, přesně mezi Kružnicema. A jak říkal kolega, asi 15 kilometrů. Já jsem přiletěl starém a to je první laminát, který začal dělat Tlustej někdy v 90. nebo po 90. Tohle je myslím rok 90 plus minus něco, nevím, autobus, ale jsou to ty první modely, takže to je asi tak všechno, co... Po
potoce, protože ten neteče do kopce. Jo. Kromě toho, když... Vítám tě, vychovenci. Ptám se, odkud jsme přiletěli. Všeň, u Mnichova Hradiště. U Mnichova Hradiště. Jak dlouho trvala cesta? 20 minut. Jaký byl let? Nádhera. Počasí dobrý? Špičkový. Prosím tě, můžeš krátce o této mašince něco říct? Americká konstrukce, výroba Nitra na Slovensku, vyrábějí je do dneška. Je v tom motor Subaru, spotřeba do 10 litrů za hodinu letu, cestovní rychlost plus minus 150 při 3500 otáčkách motoru. Obsah? 1600. Dobrý. To jo, moc krát děkuju. Vyhlídkový let se připravuje. Příjemný start přeji. Tady jenom polítají. Vítám tě, vychovenci. Odkud jsi přiletěl? Zičína, dobrý den. Zičína. Zičína. Jaká byla cesta? Turbulentní docela. Zičíně fouká jako 5-6 metrů. A něco k tomu stroji? Nějaké novinky? Nebo co to je za mašinku? Je to americký letadlo Ranc S6 Coyote. Vybavený motorem Rotax 912, vrtulí Fity. Rok výroby 94, je to už takový stařeček. Ale spolehlivý a docela pěkně lítá. Kolik to má obsah? Už to 912, no, 1,3 litru, 80 koní. Dobrý, děkuju. Jo, tak. Přiletěli jsme z letiště Oáza, Dědřichov, u ničeho nějakých 100 kilometrů, letěli jsme asi hodinu 10. A cesta byla dobrá, jako je motocross, no. Jo, no. Co to je za mašinku? To je ten Bionix, Rotax 616. A cikolku to ani nevím, co to je. Jo. Já to mám půjčený od kamaráda a říkám, mám půjčenou i tu slečnu tady. To je krásný. Tak a co vám tady líbí. Děkuji. Jídlo nechci. Ahoj, jídlo nechci. Napití. No, to taky nechci, jdem mě tam toto, ať mám další. A vítám tě u nás. No, přiletěl jsem ze Stichovic a letím proti větru celou dobu a jednou jsem zmokl. Takže tady máte nádherný počasí oproti tomu, co je cestou. Dobře. A teď tohle je mašinka, která tady je první. Mám takový tušení, že se to jmenuje Virník, ano? Ano, je to Virník MTO. A něco bližšího můžeš tomu říct? Virník. Jako motor. Piloti budou vědět, a ti, co nevíjou, tak každý tomu říká vrtulník, ale je to poháněný zadní vrtulou a ten horní rotor je jenom unášený vzduchem.
chodí. Ale to už jsem taky zažil, jako, že mě paní jako svírala ramena, ale strach je. Tak jdeme na to. Tak jo. Tě zdravím. Ahoj. Vidím, že jsi přistála šťastně na Matičce Zemi. Jaký to bylo? Bylo to výborný, to bylo. Byli jsme daleko teda a bylo to fakt výborný. Peťa je super pilot. Jo, báli jsme se. Nebáli, byl na mě hodnej. Ani žádný blbosti se mnou nedělal. Takže v pořádku, v pohodě. Bylo to v pořádku. Spokojená. Já jsem naprosto spokojená. Děkuju. Já děkuju. Tato už se vrátí, lebo. Až se tahle ta dáma rozhodne. Dobrý, dobrý, dobrý. Jsme zdeši. Jo? Jo, on ti to zaplatí. Jo, jo, dobrý. Dobrý. Jaruško, ahoj. Ahoj, Jiříku. Nejlepší videa. Kostáme. Čau. Přeji pěkný den. Vítám tě v Čechách. Vítám tě ve svém rodišti. Na jak dlouho přijela na prázdniny? Hezky dobrý den. Já jsem tady na prázdninách z Austrálie, kde žiju už 10 let. A budeme tady skoro půl roku. Budeme odlétat v lednu příštího roku. A jsem ráda, že konečně poprvé se tady můžu zúčastnit leteckého dne. No, ten letecký den dneska není úplně nejlepší, protože ono to zkazilo včerejší počasí, ale přesto tady pár letadel bylo a ty se jistě soustředíš na muzikantský koncert, kde budeš mít nějaký přednes. Prosím tě, řekni mě, co budeš a s kým zpívat. Dobře, takže já budu zpívat dva duety s mým dědečkem, Vlastou Mádlo, a potom budu zpívat asi 4 solové písně. Budu zpívat Mariku Gombitovou Vyznaně, Sen od Barbary, budu zpívat Memory z muzikálu Kočky a budu zpívat duet Lony Machálkové a Bárty Den, kdy se láska vrátí k nám. Výborný. A řekni mě, tam, kde bydlíš, ty Austrálii, což je pro mě hrozně daleko, tam máš taky nějakou kapelu, tam taky zpíváš? Mám kapelu, mám vlastně dvě kapely. Dejme tomu orchestr, já jsem tam součástí klasické hudby, takže děláme klasické koncerty, občas nějaký ten muzikál. A potom mám vlastně českou skupinu, kde zpíváme většinou české písničky s kamarádama Čechama. Já ti moc děkuji za dnešní krátké povídání a moc se těším na tvůj výkon a moc ti přeji, ať se ti to pěkně povede a jsou lidi rádi, že tě vidějí a ať se ti všechno podaří. Děkuji moc, děkuji.